Super. Jenom jedno vidím. No tak odpovídám. Tam ti to ukážu. Tam jsou, tam. Třeba mi pořád pozorovat, dneska musíme dávat ještě víc. Ode dneška ještě víc. Musíš být do rahajči. Počkej. Pak jí hodíš, no? Hodí. To bylo málo. Počkej ještě. Každý má dva. Hlavně, že má každý dva. Každý má dva. Jo, Románku, ale ty taky máš dva. Ty budeš dva. Tak se to dívej na tentokrát to nebude 96. 15 let se narodila na jaře. Ali, zapíchni to. To je škoda. Jeď ty, Románku, no. A pěkně míř, a míř dobře. Jo, ta tam bude, no jasně. Je to tam. Těsně. A teď má Sprite. Je to tam. Jo, je to tam. Jo, tyjo, ty to trefíš normálně. No paráda. Ještě jednou.